Strana 28, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. 800 tisíc děleno jakým číslem rovná se 80 tisíc? To bude nějakým kouzlení s nulama. Tady jich je 5, tady jsou 4, tak tady 1 ubere, to znamená, že vydělím číslem, který má 1 nulu, děleno 10. 400 tisíc děleno kterým číslem rovná se 40. Zbyla 1 nula a tady jich bylo 1, 2, 3, 4, 5, takže 4 nuly pryč, aby mě tam 1 nula zbyla a to má 10 tisíc. Tak, 500 tisíc děleno čím rovná se 5, no tak to je jasný, to je 100 tisíc, tam musí být 5 nul. Tak, a teďka i vy. Které číslo vydělím s tém, abych dostal výsledek 420? No, tadyhle stovka nám ubere 2 nuly, takže to číslo mělo o 2 nuly více. Takže tadyhle má 420 a 2 nuly k tomu. Takže 42 tisíc děleno s tém, ano, rovná se 420. Které číslo vydělím 10, abych dostal výsledek 8600? Tadyhle desítka ubrala tomuhle číslu 1 nulu, takže ji zase vrátíme, 86 tisíc. Tak, které číslo vydělím tisícem a dostávám výsledek 99. Tisícovka ubrala 3 nuly, tak je zase přidáme. 99 tisíc. Tak. Tyjo. 362 tisíc 300 děleno kterým číslem rovná se 3623. Ubyly tady 2 nuly. Děleno s tem. Tak a ještě vy. 785 tisíc děleno kterým číslem rovná se 785? Děleno tisícem. 397 tisíc děleno kterým číslem rovná se 3970. 70. Tady ještě nula zbyla, takže pozor, jenom tyhle 2 musí ubít, takže děleno s tem. Doufám, že mám pravdu teda. Proto radši řeš mám. Dobře, tady to bylo náročnější. No a tady, pozor, tady jsem to napsal trošku nešikovně. Neudělal jsem tam mezírku mezi tisíci a stovkami. A špatně se to čte. Dobře, tak jsem rád, že jsme to zvládli. Tady to je trošku náročnější na pozornost. Tenhle typ příkladů, ale vy to určitě zase zvládnete.